super trendy. Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dnes se podíváme na nový oficiální popisek, zápletky k nadcházejícím Avengers Endgame, který byl krátce zveřejněn na oficiálních australských stránkách společnosti Disney. Zde byl tady kromě odpočtu i oficiální popis filmu, který jsme zatím ještě nikde neviděli a který pasuje na pár dosavadních teorií. Takže pojďme si to teď rozebrat. Takže oficiální popisek, který byl stažen z oficiálních australských Disney stránek, zní volně přeleženo do češtiny nějak takto. Po zdrcujících událostech Avengers Infinity War je vesmír v ruinách kvůli činům šíleného titána Thanose. S pomocí zbývajících spojenců se musí Avengers dát ještě jednou dohromady, aby odčinili Thanosovo konání a navrátili do vesmíru řád jednou provždy, nehledě na následky, které to může způsobit. Nejdůležitější část popisku je ta, že se Avengers musí dát znovu dohromady, aby odčinili Thanosovo konání. To tedy znamená, že se opravdu budou snažit odčinit jeho lusknutí z konce Infinity War a možná i jeho předešlé balancování nejrůznějších planet. Další část hovoří o tom, že to udělají bez ohledu na jakékoliv následky. Režiséři Rusové už několikrát zdůraznili, že v Avengers Endgame přijdou opravdové oběti a také opravdové a trvalé smrti některých postav. Někteří z Avengerů také budou muset něco obětovat, což je přesně to, co vyžaduje kámen duší. Pro jeho získání je potřeba totiž obětovat jinou duši a jelikož v Endgame končí smlouva jak Iron Manovi, tak Kapitánovi, tak je docela pravděpodobné, že jeden z nich se obětuje pro získání kamene duší a možná se i vyplní jedna z teorií, že by Tony měl svou vlastní rukavici nekonečna. Každopádně, tento oficiální popisek byl už z australské Disney stránky stažen, takže buď se ještě neměl dostat ven, nebo si s námi Marvel prostě jen hraje. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte dát like a odběr, aby vám neuniklo příští video. Dejte mi vědět, jestli je tento oficiální popisek podle vás pravda a jestli se někdo z oficiálních Avengerů opravdu obětuje. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.